A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Monika Psolónová. Nevím, jestli jste si všimli našeho náznakového líbání. Krásný dobrý večer. To je takový líbání půl metru od sebe, abyste se nedotkli líčidel. Přesně tak. Dotknete se a... Dalo to strašnou práci. Dojde k nehodě. Tak ale Moniko, my tady pro vás máme takovýhle hezký přivítání. Je to taky proto, že to nebude trvat dlouho a budete mít zase jako každý narozeniny. Já si totiž to vaše datum dobře pamatuju. Já vím jistě proč, protože vaše žena má ve stejný den narozeniny jako já a ještě David Koller. A ještě je měl Jirka Ornest. Fakt. No. A já jsem, když mi bylo 15 a zjistila jsem podle nějakého časopisu, můžu říct název, protože to on už neexistuje, Bravíčko. Jak se David... to jmenovalo? Bravíčko. Jo, Bravíčko, bravo to bylo. Bravo. Bravo. A tam psali, že Ivana Chýlková a David Koller mají 27. září narozeniny a já jsem si říkala, že to je znamení, že budu zpěvačka. No, ale povedlo se to. Tak já vám to dám zatím do vody. To jste hrozně laskav a tak. Teda si moc cením, děkuju. No, to odnášujete. Prosím vás, vy jste měla pochybnosti, že byste nebyla zpěvačka jako malá? No tak samozřejmě. A jste zpívala dobře od jak živa, ne? No myslím si, že já jsem chodila do kýnova dětského sboru a nikdy jsem jako se nevyznačovala výjimečným talentem oproti jiným dětem. Byla jsem taková jako hezky průměrná. Jo. A trvalo to poměrně jako dlouho. A čím to pak jako se tak zlepšilo? Že jsem byla urputná. Jo. Jako sama na sebe. A vy jste trošku urputná. Trošku jo, no. Se známe velmi dobře s Monikou, takže můžu potvrdit, že dokáže být velmi urputná. A dokonce... Ale mile. Ale, no tak, jo, tak my spolu nejsme nikdy dlouho, že? No, to je pravda. Podívejte se, tady ta žena se sama se sebou po roce rozešla. Já jsem to poslouchala vzadu, dost mě to pobavilo. I ta, co chodila s tím letadlem. No, a oni říkají, že to je normální. Máte taky nějaký předmět, který máte takhle hrozně ráda? Mám chalupu. Já jsem přemýšlela, o čem si budeme povídat. Jste přemýšlela? No. No, o vás, Moniko, o vás. A já se, když jsem tady byla před 3 lety, ano. Tak jsem měla už tu chalupu, měla jsem tam myši, vy si to nebudete pamatovat, já si to pamatuju dost konkrétně. A vy jste mi tenkrát říkala, já jsem říkala, že nemám ještě jako povolení na rekonstrukci a vy jste říkal, to se ještě počkáte. Tak jenom no a teďko to Bartoš rychlil, tak to už bude dobře. Ne, tak jenom chtěli, že se... Teď už je to kalu. To tam pinknete z mobilu a než to odejde, máte to povolen. Tak jenom chci říct, že mi to pak povolili a já jsem začala rekonstruovat, což byla jako velká legrace. No to jste taky, to jste si tak jako na vlastní triko do toho pustila, ne? Jako na nějaký cizí bych se měla do toho pustit. No tak jako s dovolením tím decentně mířím na to, že jste si to i organizovala sama, že jo? Někdy to lidi dělají ve dvojici, třeba s partnerem. Jo, no tak to sama, no. No sama, to jsem chtěl decentně udělat. Jste to rozvrtala, tak jsme to vyhrabali, no. Zraně. Já se vždycky v těch věcích mám krásně vybavit, takže můžeme tam ještě něco přihodit. Ano, sama a. No. Stalo se to, že jsme třeba sundali krovy a spadla stodola a takovýhle jako perfektní věci. Takže opravdu mám spoustu zážitků, ale co mě pobavilo vlastně k té chalupě teď nejvíc, měla jsem tam pana elektrikáře a on říkal, kde tak vidíte, že byste chtěla zásuvky? A já, tak těžko říct, kde byste to viděl vy? No takže jsme celý tu chalupu obešli a nejvíc mě pobavili, jsme se dostali do garáže. Já si říkám, já bych sem chtěla asi takovou tu zásuvku na ty auta, protože budou všichni do budoucnosti ty auta asi elektrický nebo co. A on říká, no a tady v té části, já říkám, no tak tady já nevím, tady to takový prostor. A ono, budete mít pong? A já, cože budu mít? Pong? A ono, tady budete mít pong? A já budu mít pong. A mě to tak překvapilo a tak mě to jako pobavilo, že já budu mít pong. No on to bere, když spravujete celou chalupu, takže jste tahle řemeslná žena. No. Já říkám, a já nepotřebuji pong. A on, ale jo, tady ho budete mít. A já, tak když myslíte, ale od té doby mě to strašně baví, že budu mít vlastní pong. No tak on vycházel z toho, že když máte tuhle kuráž, to takhle sama celý rekonstruovat. No.
Ale tak už to budete mít dost rekonstruovaný, ne? Myslím, že ještě úplně ne, ale Pong si koupím hned. No úplně to není, nikdy, ale takový, že už tam neteče. A... Ne, už mám střechu v okna, už mám vylitý podlahy, už mám jako omítku, už umím já sama držet ten plánek, takže tomu jako rozumím. Skvělý to je. Jako plánek... Plánek, ty plánky, které jsou ty stavební, tak já jsem to držela různě v obráceně, nebo jsem byla v jiný místnosti. Já tak to tak s tím já mám problém do dneška. Já vůbec nemám to prostorové vidění v kresbách, nebo... Ano. To, a i jako dítě, já ve škole, když řekli, nakreslete sloup, tak já dělal tuškou. Ne. A ona vždycky krauzi, ty seš dementí. A já dělal... Já vůbec to nemám. Já zase vůbec neumím kreslit. No já taky ne. A taky vás vždycky někdo jako pozve, abyste charitativně něco nakreslil, že se ne, víte, no. Že kde není. Tak mě vždycky jako pojmou podezření, že to umím a já se jako snažím jim vysvětlit, že fakt neumím. A občas jsem teda říká, fajn, jestli to chcete, tak to máte. A ty lidi, aha, to vypadá, ne, že to kreslilo pětiletý dítě. Ne, tak já zápasím s tím, abych jako napsal psací písmena, že jo. U nás na gymnáziu třídní učitelka ukazovala můj sešit, říkala, takhle píše Kraus. A ukazovala to jako debílek. To byla doba, kdy ty lidi, co byli pozadu, jako já, se dávali jako kost těm ostatním. Že jo? Dneska bychom mohli žalovat všechny zpětně a vysoudit miliony. Ale já neuměl psát a my jsme v rodině všichni indisponovaní hudebně i výtvarně. Fakt. No, my umíme jenom chodit a mluvit. Zase umíte mluvit perfektně. Mluvíme všichni dobře a dokonce jdem přes druhýho a pak ještě píšeme hodně. Protože to, co nestihneme říct, si napíšeme. Že jsem ti zapomněl posledně říct, což by tě jistě hodně zajímalo. Toho to vůbec nezajímá. Ten už píše naproti. To se pleteš, mě nezajímá. No, ale jinak tohleto kreslení a zpívání to ne, no ale tak teďko jste měla premiéru, čili vy a velký role, to, hrajete tu Judy, že jo? Judy Garlandovou, no. No. A to je velká role a docela těžká hra. Pro mě teda velmi. No, ale tak je to obdivuhodný, ale tak já jsem s váma i párkrát vystupoval, vy máte i herecký talent. Myslela jsem si, že ne a asi nějaký jako jo. Když je dobrý režisér a umí pracovat s dřevem, tak ne, to ale to jako ne. Vy máte takový bezprostřední dar, to je někdy cenější, než si to vystudovat a chodit tam s nějakýma technickýma fintama. Nemyslím si, že jo, to je jednoznačně. Tak jo. No a tak Judy byl takovej trošku v tomhle docela velký úkol, ne? No, přestože jste hrála v muzikálech a nevím, co všechno. No, protože ona to je, jako to gro je vlastně činohra. No. A občas tam zaspívá. A musím říct, že ani ty písně, když jsem si myslela, že se jako ulevím, nejsou jednoduchý na naučení. A zase mě to učil pan profesor Klezla. A když jsem tam přišla a zahrál mi to, říkám, vy jste se zbláznil, to já v životě nezaspívám. Nakonec jsem se to naučila. Naučila jsem se i to ohromné množství toho textu. No. A i jsem se přestala jako stydět být na jevišti opila, zvracet a být světovaná a tak. Přestože jsem světovaná nikdy nebyla. No. Jsem nakoukávala spoustu věcí, jak se lidi chovají. No, ale to obdivuju, to je obdivuhodný. Bylo to jako náročný, ale dobrý. Ono teda dneska už Judy Garland není tak známá, jak byla kdysi známá, že jo? Ona byla absolutní ikona byla Ameriky. Superhvězda. Přesně tak. A získala vlastně Oscara, získala Grammy. Bohužel zemřela ve 47 letech, což mě teď je. Teď jsem chtěl říct, no. to je vlastně to výročí, že jo? To je to výročí. Ona se 48 nedožila, já snad jo. Ještě máme pár dní. No, ale to je pravda. A vlastně i to, že její dcera je Liza Minnelli, která taky získala Oscara, no. Je to jako hrozně jako smutný osud, jako výjimečný osobnosti. A já mám pocit z toho, co jsem si o ní načetla, že ona je takový jedna z prvních obětí showbiznisu a té obrovské slávy, která byla. No ale to vám nehrozí, že byste byla obětí showbiznisu. Tak vy jste taková aktivní na těch sociálních sítích. Vy jste ten typ dobré jitro, že jo? No ne, úplně vždycky, no, ale jako jo. Dobré jitro, tady Monika, ahoj, jsem vzhůru. No. A takhle on za to no ne, tak dělá. Jako zhruba večer, dobrou noc, teď si dáme chvíli pauzu, ráno se vám ozvu, papa. A lajky, smajlíky, no tak jako hyperaktivní, ale tak... Já tam většinou dávám, když se to týká jako práce a taky umím být jako já vyplá. Já jsem viděl, že děláte přenosy, když jedete autem domů, takže to děláte jo. Přenos. No protože jsem nabitá. Domů a autem všichni spějí grogy a Monika, dobrý večer, tak právě jedu teď z divadla domů. Tady vidíte, že je všude tma, to je noc a teďko jedeme. To ale dělá.
No tohle, já jedu s váma, jedete se mnou, jdeme domů, byla jsem v Kroměříži. Tady přede mnou je šofér, ten to auto řídí. No, a tam se dějí. No, já musím vždycky ukázat, protože jinak oni mě lidi hejtujou, že... Hejtujou? Co to je? No, že vás jako... Ztrácíte mateřštinu? Ne, nestrácím. No tak co hejtujou? No a teď jste mě zaskočil. Hejtou, že jsou na vás hnusný, že jako řídím a vysílám. No to přece nejsem debil, abych něco takového dělal. No, jako vás kárají. Ano, kárají mě. No, moralizují, no. Ale mají pravdu. Jako to já bych přece nedělala, mám dvě děti, ale, to mě zabiju, že si budu tady natáčet. Ne, ale tak vy trošku, takový přímej přenos ze života Moniky Absolonový. Víte, proč to je? Protože většinou já jedu v noci a já jsem zvyklá telefonovat. A Patrik už se mnou nechce bavit, já s ním taky ne. Takže vlastně vymýšlím nějakou komunikaci, protože já jsem z toho vystoupení nabitá. Já tam jedu jako vyplá, ale tam jako jedu zpátky a ne, ale... to by se mohlo dít a ono se nic neděje. Já na to vysílat. Taky koukám, že vy jste jeden z těch, komu to vyhovuje. Druhá věc je, oni ty lidi nemají moc šanci na to reagovat, protože to je nepřetržitý přísun. Takže pokud vás chvíli hejtujou, zastará to tak rychle, mezi tím dostanou další porci několika hodinových videí z dalšího zájezdu. A nedej bože, jestli chytnou nějaký noční křižovatky, tak je to do rána, že? Teď jsme na pumpě, budeme svačit. Dám si asi tohle. Co byste mi doporučili? Koláčky? Já mám si mají medový. Čili s váma se dá žít nepřetržitě, když to někdo chce, že jo? A do toho vy jste ještě, kromě toho, že zpíváte, teď jsme tady mluvili, hrajete, tak ještě vaříte. Taky. Ještě máte takový pořad, nevaříte, že jo? Vy vlastně všechno, co děláte, už děláte veřejně. Skoro všechno. Skoro, ale skoro. Tak to je taková jako spolupráce, mi to nabídle, já vařím doma. To já bych, ale taky, teďko tady už to jede, že jo? A máte někdy chvilku, když jste tak sama? To mám, ježiš, takových chvil mám spoustu. No nevím, podle toho, co jsem viděl, to nevypadá. Tak jste mě jste asi... tam našel 2/4 hodiny denně? Asi. Ne. A to bylo jenom, že došly nějaký baterky? To jste mě asi zase nějaký aktivní jako chvíli. A taky mám jako úplně to, nevysílám pořád. No ne, ale... Jaký máme vysílače v republice? Tak tenhle Absolonovou. Ale... No ale to vaření je taky, vy vaříte s takovou verbou, jako všechno děláte s takovou verbou, až mě to podezřelý. No je to právě taky divný, ne? No ne, ale tak není to nesympatický. No, ale jako taky je z toho patrný, že s tím nemáte problém. Ne. A to mně se zase líbí. Vy jste takovej typ člověka, co to žene před sebou, takže se nenechá tím pohodit. Vaření, zpívání, hraní, sociální sítě, všecko. Děti. Dva kluci, že jo? No. Tak kluci vám dají trošku zabrat, no. Trošku. To se musíte připravit. Už to tak, začalo. No kolik je jim teď? No jednomu bude 6 a druhýmu 9. No nejhezčí roky, no. Jo. Ale tak první projevy takovýho vzdoru a tak dále, to už... To už všechno máme jako za sebou. Jo. Už mi jako vysvětlují různé věci. Vysvětlujou? A, no, tak ten starší mi vysvětluje, že opravdu jsem úplně mimo. A ten to je mladší, takový základní postoj. Samozřejmě. A ten mladší to ještě nemá. A vždycky, když se jako hádám s tím starším, který chodí do 3. třídy, něco jako si jako řešíme, tak mu to už říká, mamko, ale já to nedělám, vy. No, už si jako ale... uklízí cestičku, aby on byl vždycky ten fajn. Řekl bych vám, že dokud vám dává verbálně najevo, že jste mimo, je to lepší, než když mlčí a dává oči v sloup. Jenom. Protože to už je línej s váma i mluvit. Jak jste to blbá. No. Je, to se budu... Zas ty kidy jeho. No ale tak máte nějaký oblasti, co jste si slibovala jako dítě, že dětem dělat nebudete, ne? No. Takový to já ve vašich letech. Nebo já si pamatuju, jak mě všichni říkali, jak mě pamatuju malýho, že jsem větší, než jsem byl. Oni mě viděli po 15 letech a říkali, že jsi byl malinký. Já si říkám, jsou deméni ty dospělí. Ale mám spoustu věcí, které třeba opravdu jsem já nesměla. Směla jsem třeba jíst jídlo jenom jako u stolu jídelního. A já jsem... Kolikrát denně? Třikrát denně vždycky, ale vždycky jako u stolu. Ano. Kde se nedrobí a nedělá se nepořádek. No tak já měl takovou radost, že se jí, že mě bylo jedno, kde to je. Tak u nás se zase jedlo a já jíst nechtěla. V každém případě tady se děje to, že já jsem vždycky chtěla jíst u televize nebo v pokojíčku. A nesměla jsem to. Tak kluci to smějí. Ale jak už začíná být prasata,
tak jim to začínám zakazovat. Se ozvala nějaká matka. Stoj, kam si jdeš? Kam si jdeš? Do pokojíčku. Ale oni nezačínají být prasata. To je taková podstata. Chlap je vlastně součást přírody a na tomhle je to vidět. My jsme se naučili takovou krásnou věc, když se společně koukáme na televizi, tak ten mladší právě říká, mamko, uděláme si pohodindu. A nanosí všechny sladký a slaný věci. A ležíme přikrytý a oni takhle vedle mě a on, to je krásný. A teď chřoupou. No. Já úplně slyším, jak to tam všude padá. A to je krásný. A jak já tu pohodindu budu zítra celý dopoledne vysávat. To ale, mě trošku leze na nervy. Ale proč na to myslíte při té pohodindě? Na tu pohodindu bych se stavil někdy dokonce. A právě já bych dokázal nemyslet na to, co s tím budete mít ráno. Přijďte. No, ale Moniko, vy jste slíbila, že nám tady na závěr zaspíváte a co? Somewhere, pozor, v angličtině já, no. Ale já to zpívám ty Judy, takže její je vlastně největší hit. No tak se budeme těšit. Monika Absolonová.